Ahoj, vítám vás u nového videa. Ve světě rychlého občerstvení a běžných potravin z vašeho obchodu se skrývají výrobní procesy, které vás mohou přimět zastavit a zamyslet se, než si je přidáte do svého nákupního košíku. Tyto produkty, milované mnohými, skrývají tajemství, která změní váš pohled na to, co skutečně jíte. Číslo 1. Kuřecí nugetky. Toto oblíbené rychloobčerstvení a mražené pochoutky jsou často oslavovány pro svou rychlou přípravu a křupavost. Avšak způsob jejich výroby může být pro mnohé odpudivý. Výrobci nugetek často používají mechanicky oddělované maso, což je pastovitá hmota, vznikající tím, že se zbytky kuřecích těl tlačí přes síto pod vysokým tlakem. Tento postup sice zajistí využití každého kousku masa, ale zahrnuje i chrupavky, kůži a další méně atraktivní části, a to doufejme, že jsou vůbec z kuřete. Toto maso je poté smícháno s plnivy, konzervačními látkami a umělými příchutěmi, aby se zlepšila jeho chuť a konzistence. Následně je tato směs tvarována do nugetek, obalena v těstíčku a smažena nebo pečena. Výsledkem je, že nugetky často obsahují vysoké množství sodíku, nezdravých tuků a potenciálně škodlivých přísad. Kromě toho závislost drůbežářského průmyslu na továrním chovu vyvolává obavy o dobré životní podmínky zvířat, používání antibiotik a dopadu na životní prostředí. Tyto skutečnosti, spolu s pochybným výrobním procesem, mohou činit kuřecí nugetky méně lákavou volbou pro vaše další jídlo. Číslo 2. Párečky. Tato klasika letního grilování a sportovních událostí má výrobní proces, který by vám mohl nechat zajít chuť. Podobně jako u kuřecích nugetek se párečky vyrábějí z mechanicky oddělovaného masa, což může zahrnovat vepřové, hovězí a kuřecí maso. Tento proces spočívá v mletí a mixování různých částí zvířat, jako jsou kůže, tuk a dokonce i orgány, aby vznikla homogenní pasta. Po přidání vody, škrobu a různých přísad se hmota dochucuje solí, kořením a konzervačními látkami. Některé párečky také obsahují sodný nitrit, chemikálii, která zajišťuje barvu a prodlužuje trvanlivost produktu, ale byla spojena s vyšším rizikem některých typů rakoviny. Tato směs je poté plněna do střev, která tradičně pocházejí z vyčištěných střev zvířat, ačkoliv syntetická střeva jsou stále běžnější. Plněné střeva se uvaří, vychladí a zabalí k prodeji. Použití masa nízké kvality, vysoký obsah sodíku a přítomnost potenciálně škodlivých přísad činí párečky méně vhodnou volbou. Navíc environmentální a etické otázky spojené s továrním chovem dodávají další důvody, proč by někteří lidé mohli po odhalení jejich výrobních procesů párečky vynechat. Na třetím místě přichází zpracovaný sýr. Tento produkt, známý také jako sýrový výrobek, je oblíben pro svou cenovou dostupnost, dlouhou trvanlivost a je ideální pro grilování. Nicméně proces výroby a ingredience mohou způsobit, že svůj další toast se sýrem budete připravovat s větším zamyšlením. Tento sýrový výrobek začíná jako skutečný sýr vyrobený z mléka. Tento sýr se roztaví a smíchá s emulgátory, stabilizátory, konzervačními látkami a dalšími přísadami, aby vznikla homogenní směs. K častým přísadám patří sodný fosfát, který působí jako emulgátor, a sodný citrát pro hladkou konzistenci. Pro jednotný a atraktivní odstín se přidávají i umělá barviva. Směs se pasterizuje pro prodloužení trvanlivosti a následně se vylévá do forem nebo se tvaruje na plátky, bloky či další tvary. Přidáním emulgátorů, stabilizátorů a umělých barviv často obsahuje zpracovaný sýr podstatně nižší procento skutečného sýra než jeho přírodní verze. Navíc vysoký obsah sodíku a přítomnost přísad mohou přispívat k zdravotním rizikům, jako je zvýšený krevní tlak či alergické reakce. Kromě zdravotních obav má také výroba mléčných produktů výrazný dopad na životní prostředí, včetně vysoké spotřeby vody a emisí skleníkových plynů. Tyto informace mohou být dalším důvodem, proč přehodnotit konzumaci zpracovaného sýra. Pro ty, kteří hledají zdravější a ekologičtější alternativu,
může být řešením přírodní sýr z udržitelných zdrojů nebo rostlinné alternativy. Číslo 4. Instantní nudle. Oblíbený výběr studentů a zaneprázdněných pracovníků díky nízkým nákladům a rychlé přípravě avšak ztrácí na svém kouzlu, jakmile poznáte, jak se vyrábějí a jaké mají nutriční složení. Pro výrobu instantních nudlí se pšeničná mouka míchá s vodou, solí a alkalickými látkami, čímž vznikne těsto. Toto těsto se poté vyválí, nakrájí na tenké proužky a následně se napařuje. Aby byly nudle skladovatelné, projdou fritovacím procesem, při němž jsou ponořeny do horkého oleje, aby se odstranila vlhkost, což může vést k vysokému obsahu tuku. Přiložené kořenící sáčky často obsahují vysoké hladiny sodíku a umělé přísady, jako je glutaman sodný neboli MSG. Nadměrný příjem sodíku byl spojen s hypertenzí a dalšími zdravotními problémy, zatímco MSG může u citlivých jedinců vyvolat příznaky, jako jsou bolesti hlavy a nevolnost. Instantní nudle také často obsahují málo vlákniny, vitamínů a minerálů, což znamená nízkou nutriční hodnotu. Kombinace nedostatku živin, vysokého obsahu sodíku a nezdravých tuků dělá z instantních nudlí špatnou volbu do vašeho jídelníčku, zejména při pravidelné konzumaci. Kromě toho výroba instantních nudlí přispívá k environmentálním problémům. Palmový olej, často používaný při fritování, je hlavním faktorem odlesňování a ztráty přirozeného prostředí pro ohrožené druhy, jako jsou orangutani a tygři. Plastové obaly a jednorázové příbory často dodávané k nudlím přispívají k plastovému znečištění. Pro zdravější a ekologicky šetrnější volbu by spotřebitelé mohli zvolit celozrnné těstoviny, rýži nebo další méně zpracované a vysoce nutriční alternativy. Na pátém místě se objevuje margarín, oblíbená náhrada másla. Avšak výrobní proces a složení této alternativy by mohlo některé spotřebitele přimět k zamyšlení. Margarín je primárně vyráběn z rostlinných olejů, jako jsou sójový, řepkový nebo palmový olej, které jsou při pokojové teplotě kapalné. Aby se z těchto olejů vytvořil pevný, mazlavý produkt, procházejí procesem zvaným hydrogenace. Během tohoto procesu se oleji přidávají vodíkové molekuly, čímž se mění jeho molekulární struktura a zvyšuje se jeho nasycenost. Částečná hydrogenace může vést k tvorbě transtuků, které byly spojeny s vyšším rizikem srdečních chorob, mrtvice a diabetu. Ačkoliv mnoho výrobců margarínu přešlo k alternativním metodám, jako je interesterifikace, k snížení nebo odstranění transtuků, stále existují obavy o zdravotní dopady těchto procesů. Margarín dále obsahuje různá aditiva, jako emulgátory, konzervanty a umělá barviva, která zlepšují jeho chuť, texturu a vzhled. Některé margaríny jsou obohaceny o vitamíny, například A a D, aby napodobily nutriční obsah másla. Kromě zdravotních rizik spojených s margarínem je významný také environmentální dopad výroby jeho hlavní složky rostlinného oleje. Zejména palmový olej je hlavním důvodem odlesňování, ničení přirozených prostředí a emisí skleníkových plynů. Na šestém místě nacházíme oblíbenou pochoutku – marshmallows. Tyto oblíbené sladkosti, ideální k opékání nad táborákem nebo jako přídavek do horké čokolády, možná ztratí svůj půvab, až se dozvíte o klíčové složce jejich výroby – želatině. Želatina je bílkovina získaná z kolagenu nacházejícího se v kůži, kostech a spojovacích tkáních zvířat, nejčastěji krav a prasat. Pro extrakci želatiny se tyto části zvířat vaří, ošetřují kyselinou nebo louhem a filtrují, čímž vznikne průzračná látka bez chuti. Při výrobě marshmallows se želatina kombinuje s cukrem, kukuřičným syrupem, vodou a aromaty, například vanilkou. Směs se následně šlehá, aby získala lehkou a nadýchanou strukturu, poté se vlije do forem, ochladí a posype směsí kukuřičného škrobu a moučkového cukru, aby se nelepily. Použití želatiny v marshmallows vyvolává etické otázky pro vegetariány, vegany a ty, kteří dodržují náboženské stravovací omezení. Navíc průmyslové chovné postupy, používané k získání zvířecích částí pro výrobu želatiny, přispívají k environmentálním a etickým problémům. Číslo 7.
Konzervované maso. Produkty jako vepřové maso v konzervě mohou být pohodlnou součástí vaší spíže, ale způsob jejich výroby a použité ingredience vás možná zarazí. Konzervované masné výrobky obvykle obsahují maso nižší kvality, které se mělní a míchá s vodou, solí a různými přísadami, včetně sodného nitritu jako konzervační látky a zlepšovače chuti. Tato směs je poté uvařena, ochlazena a za vysokého tlaku zakonzervována, což zajišťuje hermetické uzavření a prodlužuje trvanlivost. Konzumpce zpracovaných mas, včetně konzervovaných variant, byla spojena s vyšším rizikem chronických zdravotních potíží, jako jsou srdeční onemocnění, obezita a některé druhy rakoviny. Vysoký obsah sodíku a konzervačních látek v konzervovaném masu může přispět k těmto zdravotním obavám. Kromě zdravotních rizik má výroba konzervovaného masa také environmentální a etické dopady. Průmyslové chovné postupy, používané pro chov zvířat určených k produkci masa, přispívají k odlesňování, emisím skleníkových plynů a dalším formám environmentální degradace. Číslo 8. Nápoj, jenž je neoddělitelnou součástí mnoha kultur – sodovka. Přestože je tento bublinkový nápoj populární, jeho složení a dopady na zdraví a životní prostředí by vás mohly překvapit. Sodovka se primárně skládá z perlivé vody, vysokofruktózového kukuřičného syrupu nebo jiných sladidel, umělých příchutí a různých aditiv, jako jsou konzervanty, barviva a kofein. Vysoký obsah cukru v sodovce byl spojen s řadou zdravotních problémů, včetně obezity, diabetu a zubního kazu. Výroba sodovky také značně zatěžuje životní prostředí. Rozsáhlé pěstování kukuřice přispívá k odlesňování, používání pesticidů a odtoku hnojiv, což může kontaminovat vodní zdroje a poškodit ekosystémy. Produkce, doprava a likvidace plastových lahví na sodovku a hliníkových plechovek přispívají k znečištění a emisím skleníkových plynů. Navíc je spotřeba vody při výrobě sodovky obavou v oblastech s nedostatkem vody. K výrobě jednoho litru sodovky může být potřeba 2 až 4 litry vody, v závislosti na výrobním procesu. Číslo 10. Tajemství komerčního bílého chleba, který je běžný v mnoha domácnostech. Jakmile pochopíte, jak je tento chléb vyráběn a co obsahuje, jeho kouzlo možná vyprchá. K výrobě bílého chleba se používá rafinovaná pšeničná mouka, ze které byly během mletí odstraněny otruby a klíček, což snižuje množství obsažených živin a vlákniny. Některé bílé chleby mohou také obsahovat vysokofruktózový kukuřičný syrup či jiné přidané cukry pro zlepšení chuti a konzistence. Konzumace rafinovaných obilovin, jako je bílý chléb, je spojena s vyšším rizikem obezity, diabetu druhého typu a srdečních onemocnění. Navíc absence vlákniny v bílém chlebu může přispět k trávicím problémům a komplikovat snahu o regulaci váhy. Produkce bílého chleba je z hlediska spotřeby zdrojů náročná, vyžaduje velké množství vody, energie a chemických látek, jako jsou pesticidy a hnojiva. Pro zdravější a ekologičtější volbu mohou spotřebitelé sáhnout po celozrnném chlebu nebo jiných alternativách z nerafinovaných obilovin. A to je vše pro dnešní video, děkuji za sledování a uvidíme se zase příště.